Vítám vás u svého prvního tutoriálu. Tento tutoriál bude, jak si stáhnout, kde si stáhnout a jak nastavit program EPSXE. Takže do vyhledávače zadáme www.freerooms.com. Počkáme, až se to načte. A projedeme si to tu a najdeme PlayStation 1. Klikneme na PlayStation 1. A zde máme dva programy, PCX-SX a EPSXE. Takže já vám udělám návod na oboje, protože oboje už mám stáhlé, takže jenom tohle si dám na listu a otevřu si program a začneme PCSX. Oboje se nastavuje stejně, musíme si ještě stáhnout pluginy, ty dáme sem, ale v PCSX myslím, že už to bylo. Pak patche, ty myslím nepotřebujeme. Jo, to jsem si tam dal sám. Jsem tak funguje. Ale hlavně musíme mít BIOSy. A ty nejpoužívanější je, myslím, že 1000 a 7001. 1001 a 7001. Takže spustíme si PCSX a služku už nechcem. Takže jsem zpátky a máme tu to PCSX, takže tady si dáme configuration, plugins and BIOS, dáme si graphics a pokud chcete na nejnižší, tak dejte fast, jenomže to pak to jde docela blbě, takže bejt vámi, tak si dám na nice, tady si dám FPS, jestli je to PAL, tak 50, jestli je NTSC, tak 60, já používám většinou NTSC, mám hry. Když dáte nice, tak vám to tady okamžitě dá nastavení, které je takové, aby se všechno zobrazilo a podobně. A prostě dobré. Sound. Takže kliknete na configuration a sound a zde dáte mod, dáte jedničku hide compatibility, to je, že to jako dlouho trvá, sice, ale je to kvalitní a může to i zpomalovat. Ale já dám teda fast, až budu natáčet, tak aby to. Volume, medium, volume já mám medium, ale vy si můžete nadat, co chcete, je to podle toho, jak chcete, abyste to měli nahlas. Reverb 2, International 2, Interpolation 2. Tady XA Music, zadáte jenom tyhle dva, tohle si vůbec nevšímáte. Configuration, CD, všechno auto detect, default, trojka. Controllers. Zde si pak nastavíte joysticky, já už se v tom nějak hrabat nebudu, já to mám takhle už nastavený. Mám joystick, který má o dost víc tlačítek, jenomže protože jich víc nejde, tak to mám takhle. Tady si můžete nastavit DualShock, tady máte na druhý joystick, když si tam DualShock, tak tady můžeš tyhle ty, ale ty já tam nechci, dám OK. A tím je program nastaven. Pokud stačí jenom vypnout, zapnout, dáte file, run ISO a vyberete si hru. Tak, já vám zase chvíli stopnu a jen si zapnu EPSXE. Tak jsem zpátky, mám tu EPSXE 1.5.2, protože v těch novějších už Final Fantasy nefunguje, tak a já hraju hlavně Final Fantasy. Takže pluginy. Pluginy si stáhnete na internetu, stačí zadat EPSXE 1.5.2 pluginy a mělo by vám to tam normálně vyjet, nebo já to tak prostě sehnám. BIOSy, ty taky prostě tak, že zadáte BIOS a
tady, ne, 7001 není jeden z nejpoužívanějších, je to 7502. Pak 6, to je všechno to samé. PSXS pustíme, zavřeme složku a vidíte, že je i rychlejší. Tady to si nevšímejte, to je teď tady options, teda config video a zde si nastavíte kompatibilitu grafy s tou grafikou. Já mám OpenGL 2 nastavenou, protože na to mám tu grafiku. Protože natáčím, tak to musí být pomalejší. Takže tady rozlišení, jaké chcete, já si ještě něco snížím. Tak, color 32, jak se to jmenuje, barev, bytů, tady x1, pak tady jedničku, tady dáte 0, render mode 1, texture a high texture 0, GFX card v RAM 0, auto detect, show displays on setup ano, jo, off screen driving 2, frame buffer FX 3, frame buffer upload 1 a tady zakliknete screen filtering, MDEC filter, GF 4, WinXP crash fix, special game fixes a OK. Tímto máte celé nastavené. Teď ještě sound, tady si zase vyberete kompatibilitu, to všechno najdete na Pidlových stránkách, ten tam má celý, v podstatě to, co já dělám v kostce, jak on to má napsaný doslova pro debily, pardon, a zde si akorát dáte tyhle ty dvě a configurated, prostě už to je CD-ROM ne a gamepad funguje úplně stejně, takže to vypadá trošku jinak. Pak to vypnete, zapnete a máte hotovo. Hry já stahuji tady a je to freeroom.com, zadáte písmeno, ze kterou chcete hru a už akorát stáhnete a hrajete. Je to všechno úplně jednoduché, tak já se s vámi loučím, já jsem Losos a toto bylo moje první tutoriál video. Nashledanou.